Takže kluci a holky, jelikož mi to asi neodpustíte, tak vám to budu muset nastartovat, to auto do videa. Ještě než to nastartujeme, tak si povíme pár nějakých základních čísel, kolik to auto má najeto. Má 280 tisíc najeto a teďka zase pro všechny, co u toho YouTube videa povídají, wow, tak to je moc, to bych nechtěl, já bych chtěl něco do 150 tisíc. Chtít můžete, chlapci a děvčátka, ale ty kilometráže jsou prostě na tady těch 15 starých autech všechny úplně stejný. A to, když seženete někde nějakou rozumnější kilometráž, tak popravdě asi nebude pravdivá, že jo. Ale tady tu osvětu nebudu už dál ve svých letech a tady z té profesní praxi furt nějakým způsobem pouštět dál, to je na vás, to je pouze na vás, jestli si koupíte stočenku nebo si nekoupíte, nebo si koupíte originál stav, který vypadá tak, jak vypadá, a myslím si, že na 280 tisíc kilometrů tady není nic, co by tomu ani jako zdaleka naznačovalo, že by to mělo mít tolik kilometrů, chlapci. Když sednete do jakéhokoliv Wagnu, nebo jakéhokoliv Golfa, nebo jakékoliv Škodovky, nebo kamkoliv, tak se zkuste podívat, jak to auto vypadá ve 280 tisíci kilometrech, jaký tam jsou takový ty základní ukazatele toho, že by to auto mělo mít nějaký takový kilometry. A pak sedněte do takového relativně ex-prémiového auta. Dost keců, jdeme si to nastartovat, protože to je asi všecko, na co se tady takhle vy všichni těšíte. Tak jdeme na to. Je to startování každopádně pomocí takového klíčku. K tomu jsme dostali od zákazníka teda ještě jeden klíček. A má to ještě v kaslíku, to má servisní knihu. No, takže jdeme startovat teda. Podotýkám, prosím vás, že je to úplně studený, teďka nám tady zasvítila nějaká kontrolka žárovky, ale to se stává běžně, s tím asi nebude žádný problém, asi tady vypnu takhle tu ventilaci na minimum, ať mě to tady neruší nějaký ten prvek. Necháme to trošku promazat, necháme to dostat nějakou provozní teplotu a možná po pár minutách na to trošku šlápneme. Teď máme natáčení 2,5 minuty, tak počkám chviličku, ať to zbytečně nehoníme. Takže motor 190 kW, což je potažmo 255 koní. Tady tento výkon to dosahuje ve 6600 otáčkách. Konkrétně tady tohleto je, prosím vás, auto, modelový ročník. Vzpomenu si z hlavy, nebo si nespomenu? Nespomenu. Je to 7. měsíc roku 2006, takže skoro 2007, takže to je opravdu na to, jak je to starý, tak je to opravdu dobrý, zachovalý zvenku, v interiéru taky nic tady nevrže, nemlátí a tak dál. Ty závady, jasný, teďka tam blikla nějaká žárovička, podíváme se na to a vypíná se a zapíná se iDrive a funguje to sporadicky, vždycky podle nějakého buď náklonu vozidla, nebo prostě, že se to někde zaklepe na silnici, tak vypadá to na nějaký prostě nějaký studeňák nebo něco, mrkneme se na to, dáme to dohromady, opravíme to. To jsou běžné věci charakteru, který není nikterak zásadní. S tímto autem jsme teda včera najeli nějakých 480 km zhruba asi a jeli jsme s tím, prosím vás, za krásných. Já to tady takhle možná zazumuju, ať nemusím se nějak hýbat. Jeli jsme s tím za krásných 8,6. 8,6, já jsem to trošku ještě, jak jsme semka potom dojížděli, tak jsem to trošku prohnal. Jeli jsme docela nad dálniční rychlost, aby jsme si vyzkoušeli, jak se to chová ve vysokých rychlostech, jak to filtruje nerovnosti, jak to brzdí, jestli se to nějak prostě nevlní takhle, jestli nekopou kotouči a tak, takže můžu povědět, že to jelo prostě nad 250 auto, no, tak že jo, tak houby zle, pokud to někoho trápí, že to jelo rychle, tak si musí koupit prostě žigulíka, ten jezdí 90 a tak se dostane na dálnici. Hele, tak už se to trošičku otepluje, ale počkáme fakt ještě chviličku. Ručička ekonoměru každopádně u takových rychlostech zaleze až
Jo, maximum je tady tahleta 20, to je ten jejich analogový BMW ekonoměr, a kdybych to mohl znázornit, tak prostě se ta ručička pohne až někde úplně semka, takže by to vlastně asi 4x. Jestli to jelo za 80, tak to je možná tak pravda, no za 60, ať nežeru, moje závodní pole jezdí za 40, takže když tady tomuto naložíte, tak si to prostě umí pápnout. Jdem se podívat na klasický nešvary těch 90, co se tady odehrává. Každopádně stahovačky u 90, 91, 92 padají jedna vedle druhé, prostě praskají. Ovládání tady těch stahovaček, těch oken, to tak je docela problém, docela nešvar. Dá se dokonce i poznat, jestli to je originál nebo ne na tom ještě. A pěkně nám bruní ten šestiválec venku. Je to teďka prosím vás točený z makra, takže tam, že to vypadá blbějš na tom videu, než to ve skutečnosti je, ale toto je takový veškerý ochytání a taková povrchová úprava oplastování, to pogumování, oplastování, a to je takový jediný menší nešvar. Každopádně oberečko to má tam dole, to jsme si včera ještě vyčítali. Dá se na tom zjistit úplně klidně i nějakou jednoduchou, levnou čínskou diagnostikou, jestli nemáte taky vysypaný katalyzátory, protože to taky docela tady v těch kilometrech hrozí na tajtom autě, na jakýkoliv tady těch autek, že jo. A nejsou zrovna levný, jsou tam dva. A no, co dál, to ovládání té klimatizace, to se jim povedlo, to si roky drží a to je opravdu solidní. Počkáme. Zatím žádný negativní vibrace, že by to nějak vibrovalo nebo něco, vůbec se nedá povědět. Hlavní světelný spínač, ovládání mlhovek, jasně. Má to, na jedné straně to má Harman Kardon napsaný reprák, vzadu to má taky, ale na tady tom repráčku to není, ale jde vidět, že tam bylo nějaký, takže to někdo asi ukopl, nebo když tam neukopl, ale prostě to odloupl, nebo to opadlo samo, ale vypadá to, že tam asi je takový sound systém, protože to hraje úžasně, no. Tak podívám se potom ještě do kufru na ten changer, mělo by to být ještě CD changer, asi v kufru. Žáček na náhradní klíček. Tak. Multifunkce, nějaký ovládání, palubní počítač, ten potom máte tady, pro ty z vás, kteří to vůbec neznáte, tak abyste prostě věděli, co ten bavorák tady takhle skýtá. Nastavitelný volant ve dvou osách, od sebe k sobě, nahoru dolů. Má to dofuky sedaček, to znamená, že v podstatě tady tahleta bederní část, nebo tady tahleta část se nafukuje podle libosti, tak jak chcete, aby vám se v tom autě sedělo fajn, anebo ne. Když jsem to sedl poprvé, tak v tom seděl takový borec, co prostě měl asi 60 kg a tomu se hrozně asi líbilo, když to bylo sfouklé takzvaně, a já jsem se do toho tak dostal s těma svýma širokýma zádama, a tak jsem to teda musel pustit. Dofuky jsou, prosím vás, zase kdyby to někdo vůbec nevěděl, tak dofuky jsou tady takhle, jo. Šup, šup. Jinak sedačka stavitelná výškově, podélně, a ty dofuky té bederní části. A volant taky, to zase myslím, že to nemusím asi vůbec ukazovat, ale zase spousta lidí vůbec neví, že se dá z dob favoritu nastavit prostě volant, že jo. Multifunkce, teda rozhraní, takzvané MMI, anebo iDrive v podání BMW, máte zde, je to vlastně originál s navigačním systémem, je tam klimatizační jednotka, je tam všecko, prostě rádio, hi-fi, wi-fi, sci-fi, je tam všecko. Zajímavostí u těch bavoráků a i z těch dob starších, prostě, že oni mají tu cirkulaci nebo to rozdělení teplé, studené rovnou tady. To znamená, že nemusíte vůbec klikat na ten klimatronik, a jestli prostě chci, aby to nefoukalo studený, šup, otočím, bude to prostě foukat potom teplejší. Jednoduchý jak facka, kontrola trakce, centrální zamykání, tlačítko, jednoduchý. BMW Navigation Professional s vytápěním teda sedaček, strojící rozsahu toho vytápění. Jinak servisní knížka potom v kaslíku, tady ten chromový dekor, ten si myslím, že je podle mě asi jakože nejpěknější. SOS tlačítko, čtecí lampy, samozpívačka, zrcátko a dešťovej
dešťovej senzor. A vypadá to fakt solidně. Kdybyš se tady s tím náhodou chtěl někdo táhat vozík, tak ono to má v techničáku tedy pouze 1700 kg na bržděnej. Co se týče pneumatik, tak základní rozměr u tady těch bavců je 225 45 17, zdá se mi. ETčko teďka nevím z hlavy, ale tady jsou teďka momentálně 18 palce a v technickém průkazu jsou v rámci povolených výjimek dokonce až 19 palcové pneumatiky, 19 palcové rávky s pneumatikama, a to si myslím, že už je potom docela randál, protože tady tohleto úplně bohatě stačí, ty 18. Tak olejček máme 100% teplej, motor taky po těch asi 8 minutách, takže si můžeme poslechnout tu symfonii. Jsou tady velice krátké kvalty, každopádně je to sdružené s 6-kvaltovým manuálem. Každopádně máme možnost to porovnávat i v podstatě s ekonomikou provozu s automatem. A ten automat tady v provedení E90 s tím klučí nájezdí za nějakých 9,2 a tady máme teďka teda 8,6, takže nějaký půl litr zhruba navíc asi, a tipuju, že ti kluci kluci zbytečně nehoní, protože to zase není impreza VRX, abyste s tím mohli lítat někde boky, takže to je spíš na takový to GT svezení, takzvaně Gran Turismo správně. A pojďme se teda poslechnout ten zvuk, no, to zkusím trošku vytočit, ale nemělo by se, kluci, prosím vás, já nevím, nechci zase, ale co, já budu dělat furt nějaký osvěty. Klidně, ať se vám to potká, ať se vám to rozkočí, ať vám ukápne ventil, když teda si myslíte, že na volno běh turovat auto a pálit to do omezovača je dobrá věc. A to jsou zase taky moje rady ptáka, loskutáka. Nemělo bys to dělat, ten motor vždycky musí mít nějaký protitah, nějakou protizátěž, no, ale pojďme si poslechnout, jak to krásně zpívá. Snad to bude slyšet, udržet ho teďka už. Tak nádherný zvuk, tyjo. No a v tom tahu, a když tam dáte kompletní dekat a dáte tam nějaký opravdu dobrý výfuk, nějaký dobrý svody, tak si myslím, že tady z toho půjde asi strach z toho auta. Ale tak je to na denní ježdění, ale občas si člověk musí udělat radost. Takže snad se vám tady ten pokec toho interiéru líbil. Já čekám akorát tady půl hodinky na to, než dojde pošťačka, a pak letíme na další evidenční kontrolu. Mějte se krásně a snad jsem vám tady tím zase krátkým videem 10-minutovým udělal všem radost. Zatím čau, a když něco takového budete chtít, tak počítejte u těch 6 válců, prosím vás, trošku vyšší cenou, než posíláte do objednávek. Za 160 se to fakt sehnat nedá, jo, kolem těch 2 kg 200, 220. Zatím čau a hezký zbytek dne. Dneska máte 2 videa, tak snad jste rádi. Ahoj.